V Bohuslavicích společně podnikli místní občané křížovou cestu. Dnes jsme v podvečer zvolili cestu do přírody. Ve večerních hodinách putovali místní krajinou s křížem a loučemi, ale i společnou modlitbou. Tradičně je křížová cesta organizována v kostele. Jsem rád, že přišla nejenom mládež, ale i starší občané a společně tak trávíme chvíle usevrání a chvíle modlitby s křížem, který nesou postupně všichni, kdo se vydali na tu pouť. Pro všechny zúčastněné to byly chvíle míru a klidu, ale i pokory a společenské sounáležitosti. Přišlo poměrně dost lidí, jsem tomu rád a trávíme tak spolu krásné chvíle. Z Bohuslavic Markéta Jiníková.